Ahoj, tady Zuzu TV a dneska tady bude mít unboxing. No unboxing, my jsme s tátou měli cestu do Německa. Unboxing? Tak jsme se stavili v jednom krámku a něco jsme tam Zuzance koupili. A já nevím co. Protože byla docela hodná. Byla hodná ta Zuzanka? Tak jo. A Zuzanka neví co. Koupili jsme takový drobnosti, takový drobný dárečky. No, dárečky. Za chvilku se to dozvíme a Zuzanka si tady bude losovat takový velký tašky. A bude to losovat po jednom. A budeme po jednom. A budeme zvědaví, co tam bude mít. Tak jdeme na první losovačku. Jo. Co to je, myslíš? Ananásek, houbička. Dá mi tí, viď, do vany. Tak to nehaskej, viď. Tak, jdeme na kolo číslo 2. Ruka, šmátralka. Ukaž nám, co to je. To je nějaký speciální pití. Cream soda. Takže my jsme moc zvědaví, jak to bude chutnat. Jo. Ochutnáš to nebo potom? Potom. Ty jsi zvědavá, viď? Řeben, ale tady je hezký, ten je melounovej. Řeben na vlasy. A docela je velký, Zuzi, viď? A skvější. A s melounama ukáž. No tak ten je pěkný, to bude se nám hezký časat, ty vlásky. Tohle je obrovský teda. Tak, kolo číslo 4. Co to je, Zuzi? To je takový nanuka, je to rtěnka. Tak, ukáž nám to. Ne rtěnka, ale jako jelení. Nanuk. Jelení luď, jakože. Plameňák takhle. A to je taková nanuk. Ty blá, ukáž to plameňák. Jo, takhle. A tady je víčko plameňa. No tak to je moc hezký. A dá se to připnout na něco, nebo nedá tohle? Ne. Nedá. Takhle to je. Ukáž. Tak to je pěkný, takže takhle se to vytáhne, to vypadá to jako nanuk a ještě se to otevře a je to lesk na pusu, viď? Tak to je hezký. Tak zatím, co se ti z toho zatím nejlíbí nejvíc, Zuzi? Ten plameňák. A to pití, protože to je nějaký, to ještě neznáme. Tak jdem na další. Tady ty kaktusy, ty miluju. Ty miluješ tady ty kaktusy. Jsou takový minizmrzlenky. Minizmrzlenky, my jsme měli tenkrát v Marienberku, viď? No a já jsem ještě jednou měla s tetou Šárkou a s Prejdou Pavlem a Maruškou a tam mě píchla vosa nebo včela, jo. Ale měla jsem v tom zábavném parku, viď, jak jste byli. A měla jsem tady ty kaktusy a moc ti chutnaly, viď. No tak to je taky dobrý, ne? Jo. Tak jdem na další. Jo. A víš, co to je? Auto. Ano, až pojedeme na dovolenou. Nebo nikam to, nikam prostě to je takový polštářek, který si dá takhle za hlavu, aby vás nebylo. No přesně tak, a protože my pojedeme autem na dovolenou, viď, letos. No tak jsme museli pořídit nějaký polštářek. A on je zrovna i růžový. A tady ten je hrozně takový fakt jako squishy, fluffy a prostě pohodlný. No, takže Zuzanka bude mít pohodlíčko, až pojedeme na dovču. No takže Zuzi, co zatím, z čeho máš největší zatím radost? Z toho. Tak pojď další, ještě tam něco je. Taky do vany, viď? Ananas a melon, tak budeš mít ovocnou koupel. Tak jdeme dál. No protože minule jsme dělali výzvu, viď, Zuzí. A chyběla nám jedna maska, no tak tahle se nám moc líbila. To je taková unicorn kočičková, nebo co to je? Jo. A docela je hezká. Jo. Takže máme další masku. Dobrá. Aha.
Tak jdeme na další. To by se ti líbilo každý den, Zuzí, vej? Já vím. Takže máme tady Hatchimals marmejdový. A jsem zvědavá, Zuzanko, chceš si je teď hned rozbalit? Ne, já si je rozbalím za chvíli. Necháš si je nakonec? Jo. A zkusíme pak, co dělají ve vodě, vy. Zuzanka nám zatím jí... Ty mini nanuky jsou dobrý, Zuzí. A jak to chutná? Můžu ochutnat jeden? Zevnitř je zmrzlina a je to šokoláda. Jaký zelený jsou, tak já to ochutnám. To dobrý. Jo. Tak já nevím, jestli tady chce ještě něco. Koukneme tam. Teda šáhni. To jsou žvíkačky. To jsou asi bombony. Asi, já nevím. Bombony, žvíkací bombony, čupa-čups. Já nevěděla, že to jsou žvíkací. A jsou jahůdkový. Tak je pak taky ochutnáme, ne, Zuzi? Tak ukáž tam ještě něco. Playmobil. Pytlíček Playmobil. To bude chtít nůžky. Tudlenstu. Tak uvidíme, jestli budeš mít štěstí, budeš tam mít princeznu. A nebo tudlenstu. Nebo nějakou jako ze sukní, a nebo kluka. Si přeju tady tu s těma dlouhýma vlasama. Hmm? Takže já doufám, že tam budu mít toho, koho si přála. Já i tam fakt mám. Fakt? Ježiš, to jsou nějaký dlouhá. Já i tam fakt mám. No ne, říkej, to jsou nějaký no. Dlouhá. To jsou nějaký dlouhatánský vlasy úplně. No děti, jo! Šáhnou, to tam ještě. To si za mě dělá srandu, vy jste mi to fakt koupili. No, ale Zuzi, já jsem tam četla někde, že by to mělo i svítit, ale mě to nějak nefungovalo. Nebo nevím, jak se to zapíná, to svícení, ale je to třpitivý. Je to třpitivý. To jsem ještě neviděla třpitivý, ty jo? Ne. A mělo by to teda i svítit a já jsem viděla, že tam je někde takový to kolečko na svícení, ale jak se to jako aktivuje, nebo jak to jako má být? To nevím, protože tady na té cedulce, hele Zuzí. Tady na té cedulce píšou, že by to fakt mělo jako light up, že by to mělo i svítit. No, ale jako jak? No to mi asi přijde časem. Je. Yeah. A se to trošku rozdělalo. A to se může znova dát, tam, to se tam může zpátky dát. Jo, svítí to, hele. No je tam něco, ale jak se... Je, no jo, ty jsi šikula. Tím se musí bouchnout, už jsme na to přišli. Takže fakt svítí, no. Já to vyndám, já to nechci. Ty to vyndáš? Jo. Ty to nechceš tý svíčce, jo? Ne. A poslední tam ještě něco je? Unicorn laky na nechty, jo. Takže takovýhle krásný 12 tam je. Unicornový laky na nechty, tak my to jdeme rozbalit a jdeme se podívat, jaký tam všechny unicornový. Jsou. Ty jsou teda fakt pěkný. Dej si ten slis. Chceš nůžky? Asi. Hele, nepotřebuješ. No on to není jako slis, no. To je takový balónek. A ne, když si to rozstříneš, tak v tom je slis. Opravdu? No. No vám to vlastně s tátou tenkrát prdlo někde v krámě, viď? Jo, ale to byl ten barevný. To byl ten barevný. A ukaž teda, když s tím praštíš, tak to fakt svítí. Jo. Ale jak hezky.
No jo. Já jsem takovýhle třpitivý ještě Zuzi neviděla. A ty? Taky ne. Taky no. No, takže když budete chtít, tak si to můžete dát zase zpátky do té síťky. Ono je to jedno. No ale Zuzi, tak co? Jdeme se podívat už konečně na ty hečimláky. A nebo chutnáme ještě každá tenhle bonbon. Jo, to musím ochutnout. To je chutná. Hodně dobrý. Hodně dobrý. A nebo chutnáme ještě tady to. Voní to? Jo. To je točená normálně zmrzlina. Ale to to nejdůležitější a nejlepší nás ještě čeká, víte, Zuzi? Hnízdo, ne? A ty by teda... A měli by teda... Oni by měli teda měnit barvu ve vodě, veď, Zuzi? Měli by to být takový marmejdový. Podívej se, takhle se to rozkřápne. Aha, to už se to srdíčko nezahřívá, jo? Ne. Aha, tak prvního máme... Co to je, Zuzanko? To je nějaký křeček. Tady... Oh, unikán! Tak to... Tak máme první měnící hečimláci, Zuzi, viď? To jsou první hečimláci, který nám mění barvy ve vodě. Tak Zuzi, jak bys to shrnula? Z čeho máš dneska největší radost? Ze zmrzlinkový limči? Stají z toho plameňákovýho lesku? No tohle si asi vezmeme hned do vany, ty houby na mytí, viď? Z toho balonku? Z té panenky? Z masky ne? Ne. Z hečimláků, co ty laky unikornový? A starý z toho laku boží. Jo. Ještě z toho. A co tě teda moc nezaujalo? Ta maska, jo? Ta maska mě zaujala. Moc mě nezaujalo nic. Jako zaujalo. Prostě ze všeho máš radost. No. Ze všeho máš radost. Jo, ty máš dneska unikornový. Je, to se ti k sobě hodí. Ty máš i legíny unikornový, no. Unikorna máš... No takže, Zuzanko, dneska nám byly souzený unikorni, koukám, že jo? Tak jo, tak my si jdeme asi hrát, jdeme si to ještě všechno prohlídnout. Zuzanko, já ti zkusím hned učesat vlasy k tím krásným melamunovým hřebenem. Jo. No a určitě už se dneska rozloučíme a mějte se krásně. Čau!